Karle. Já jsem to nazval, vybrali si krásný den pro přijetí ESM. Bylo by totiž dost neskutečné, kdyby si vláda vybrala přesně 73. výročí počátku okupace a vzniku českého protektorátu Čechy a Morava. Jako den pro přijetí ESM. ESM totiž v praxi uděluje 17. člené radě guvernérů diktátorské pravomoci nad veškerými financemi členů eurozóny a efektivně tak likviduje zbytky demokracie v EU. Jak je možné, že premiér Nečas odmítne relativně neškodný fiskální pakt a v současné době se v tichosti snaží Senátem protlačit smlouvu ESM? Let před vznikem protektorátu v roce 1866 proběhla historicky největší bitva na území Čech a Moravy. Pruská armáda v blízkosti mého rodiště Hradce Králové udělala zdrcující porážku rakouské monarchii. 73 let předtím, v roce 1793, propukla vláda teroru ve Francii. Zpátky k ESM. Petr Mach před 10 lety ve své knize Úskalí evropské integrace napsal: předseda Evropské komise Romano Prodi je profesorem ekonomie. Je si tedy dobře vědom, že společná měna dopadne tíživě na zemi postiženou recesí. Prodi prohlásil: taková krize jednou přijde, pak vytvoříme nové ekonomické nástroje. Nástroje, o kterých představitelé EU mluví, jsou samozřejmě fiskální nástroje. Mají tím na mysli Evropský federální fond, který bude pumpovat peníze do postižených oblastí. Již před 10 lety tedy bylo zřejmé, že s mechanismem ESM se počítá a že euro je ryze politický projekt federalizace Evropy. Bylo také zřejmé, že lidé, kteří tento projekt připravovali, počítali s tím, že přivodí krizi a zbídačení lidí, které budou moci využít ve svůj prospěch. Současný předseda Bilderbergské skupiny a bývalý evropský komisař Etienne Devion před setkáním v Bilderbergu v roce 2009 pro časopis EU Observer uvedl, že doufá, že skupina napomůže společnému porozumění ohledně tvorby eurodluhopisů stejným způsobem, jako napomohla vytvoření eura v 90. letech. Eurofilové nejenže nemají právo nás zatáhnout do tohoto dluhového protektorátu ESM. Oni také, jak jsem se již několikrát přesvědčil, nemají žádné argumenty pro samotnou existenci EU. Za prvé, svobodný obchod ani pohyb osob nám nezajišťuje EU, ale EHP a Schengen. Za druhé, z EU neprofitujeme, ve skutečnosti nás jenom za minulý rok stálo 130 miliard korun. Do pozice EU se totiž nezapočítávají náklady na solární panely, biopaliva, regulace, nové úředníky a podobně. Evropské dotace do golfových hřišť nebo odborářské komunikace jsou obrovským plýtváním a především ničí tržní prostředí. Hlavní argument levice i pravice, proč musíme být členy EU, stůj co stůj, je založen na obchodní propojenosti České republiky s Evropskou unií. Švýcarská ekonomika snad není s EU propojena? Jedné věci musím ale s eurofily souhlasit. Říkají, že nemůžeme být druhé Švýcarsko, protože nemáme švýcarské politiky. Já říkám, pojďme to změnit.